Pěkně vítám. Máme 19. února. Chápete, proč chci prosívačku? Víte, kolik se toho naprosívá? Ona se to nezdá, ale ona... Jako, já udělám pár desítek pytlů, jako jo, takhle. Samozřejmě to, co se proseje, tak nevyhodím. A má do truhlíku jako dno, jako takovou jako drenážní vrstvu. Ale na ty výsevy chci prostě takhle... Prostě lepší materiál. Jsem se rozhodl, že si vyseju nějaký řetkvičky. Mám tady obrovský sortiment řetkviček. A řekl jsem si, že to vyseju úplně nějak jako netradičně, zvláštně. A přitom tak, že si to může udělat každý, kdo bydlí v paneláku, nebo v bytovce, nebo v bytu, nebo nemá zahrádku ani. A myslím si, že bude úspěch obrovský. Co budeme potřebovat? Nějaký ten substrát, já jsem si ho teda překátroval, protože ho použiju jako vrstvu, která bude držet vlhkost, od vajíček, tady ty, já nevím, jestli tomu říká plata, ty vidíte, to tady jsou takový už škeredý. Dobrý je, že oni ty plata jsou z nějakého recyklovaného papíru a dobře propouští vlhkost a když jsou potom nasáklí, tak ty kuřinky jsou schopný to celkem snadno prorazit, jo, to plato. Takže proto. A taky to chci udělat z toho důvodu, nikdy jsem to nedělal a jeden čas, třeba před 2, 3, 5 rokem, nevím, byl takový, frčeli prostě videa, kdy do toho sázeli řetkvičky a cibule a nevím co všechno, já jsem to nikdy nedělal, protože ku podivu jsem k těmhle platům nikdy neměl nějaký jako přístup, dokud člověk nemá slepice, tak je nějak jako neschání, vyhazuje, neskladuje, teď je to pro mě jako zlato. To je jedno, určitě v každé domácnosti sežene, dá se to udělat i z těch zavíracích plat, jenom se to roztrhá. Jo? Tak jdeme si to připravit, jak si myslím, a to bude fungovat na 100%, jsem si jistý. Připravíme si nejdřív takzvané podestýlku. Tahle vrstva bude držet vlhkost. A samozřejmě ten substrát nevyhodím potom, prosím vás, a použiju ho třeba do květináčů. To je úplně jedno. Takže si tam dám nějakou vrstvu, ještě si přidáme do jakýkoliv plastový nádoby. Já mám tady tu plastovou nádobu, protože jsou šikovný, jo, tak tady. Neutloukám to, protože chci, aby to plato, samozřejmě tohle plato si přizpůsobíte té nádobě, kterou budete mít. Když budete mít takovou nádobu, tak si to zastřihnete. Takže já to sem dám, zatlačím to tam. Tím, že to zatlačím, tak se to vlastně, se na to můžeme kouknout, tak se tam udělá takový obtisk a tady to bude krásně stát vlhkost, jo. Tak, tady udělám to samý, aby jsme využili všechny prostor. No a teďko máme zase substrát a nasypeme ho do těch chlívků takovým způsobem, aby byly vidět tady ty vrcholky. Ona nám to krásně rozdělí, jakoby ukáže nám to hezky řádky, víceméně. Tak to vyzkoušíme. Tak normálně použiju ten substrát. Řetečky by neměly být nějak náchylný. Rozhodím to. Tak. Ještě trochu. Tak. To jsem. Já jsem se rozhodl, že tady z toho množství důvěřuju tady tomu, protože fakt mám ze sebe zkušenosti, že to, co tam napíšou, tak z 90% plus nahoru bývá pravda. Trošku jsem si je prolustroval ty řetkvičky a pro rychlení pole odrůda typu máslová obří, to znamená, že ta řetkvička bude zřejmě větší než standardní, jo? Nadprůměrná velikost, jsou velmi odolné k vyšeptávání. Vyšeptávání, jestli se nepletu, tomu se říká takový to, když máte vevnitř takovou jakoby dutou řetkvičku a ještě takový jako polystyren, to je takový, to máte takový divný, když do toho kousnete. Takže to je dobrý a praskání, to je super. Vyžaduje dostatečnou závlahu, to je jasný. Takže tohle budu mít doma, fakt si to nechám. Nechám to tady takhle ve skleníku.
Ale prostě tohle by mělo být schopný si lidi vypěstovat doma, jo? Jenom na to, líbí se mi ale 5 gramů semen. Když tam někdo napíše 5 gramů semen, tak to jsou semínka zase pro celý foliovník, jo? Tak. Jsem na to zvědavý. Já jsem věděl, že tam mám nějaký větší řepkvičky a nevěděl jsem, který to jsou přesně. Tak to budou oni. Ale i ten pytlík, to vidíte, jak je ten pytlík velký. No potom, tak, se na to koukneme. No to jsou, tam je semínek, vidíte, to, tam jich je, jsou velký docela. Dobro, já si to ale trošku před důlku ročí, protože tomu mám to prostě, říkám, ten substrát není ničím utlačený, takže je úplně, takže můžu třeba na to semínko klidně jakoby hloubš. Tady už nic není. Já nevím, jestli když jsou takhle větší, no vidíme, jako se to udělá, jo, protože oni asi budou větší, tak aby se moc, a můžou se dotýkat, bude sranda aspoň, tak je můžu sklidit menší. Musíme taky jako, vždycky si říkám, řídíme se rozumem, jo, neznamená, když něco napíše výrobce, nebo šlechtitel, nebo pěstitel, že to musí být 100% pravda. Tak, na to. No, vidíte, to semínka. Tady vidím třeba jedno poškozený, ale jedno ze 300. Budeme tam dávat normálně po jednom semínku. To šetřím, co? Ach, jo. Tak se, jak jsou velký, tak je to paráda. Zase, když někde spadne něco, tak to nechám. Když tam spadnou dvě. Tak tam bych spadlo teďko. Dobrož. No a semínka lehce zapráším nějakým substrátem. Jenom lehounce. Nic nepěchuju. Vody tam je dost celkem, takže to nechám bejt. A postupně to budu nějak vždycky jenom rozprašovačem. Jednou za 2, za 3 dny to popráším. To všechno máme. Řetkvičky takhle udělaný a sám jsem zvědavý, co to udělá. Necháme tady ve skleníku. Tak. Tak, hotovo. Tak vemu ostřikováč. Šup. Ze začátku tomu trošku dodám víc vody. Mám vystaráno takovou z vodou. Na dlouho. Tak řekličkám všechno. Tak se mějte. Samozřejmě řekličky se dají vysevat přímým výsevem ven. Dovnitř a tak dále. To si určitě taky ukážeme v dalším náhledu. Koukejte, co už tady mám všechno vysetý. Musíme se možná další tady tu nádobu, že mám místo. A to mě nezastaví. Tak jo, mějte se hezky. Řetkvičkám zdar.